Viktorie Žižáková vítězkou juniorského finále série Czech Junior Cup sezóny 2020. Jediná jeskyně, která udržela nulu nejen v základní části, ale i v tom následném finále. Který pár byl těžší, ten základní anebo potom finálový? Tak pro mě byl určitě těžší ten základní, protože nemám úplně jednoduchou kobylu a spíš je dopřednější, takže jsem věděla, že v tom finále pak už můžu jet na 100% a vyšlo to. Ve finálovém parkouru jste vy jako jediná obhájila zmíněnou nulu, kde byla ta největší úskalí? Já myslím, že největší úskalí byla v tom, že Nikola Egerová spadla, protože znám tu kobylu, je to výborná kobyla a rychlá a myslím si, že kdyby došla, tak by byla určitě přede mnou. Je to finálová soutěž, no byla to finálová soutěž, na většině jezdců byla znát veliká nervozita, jak to bylo u vás? Tak já jsem byla docela nervózní ráno, ale jakmile jsem sedla na kobylu, tak jsem cítila, že je v perfektní formě a věděla jsem, že musím já jenom dobře jezdit. Stavitelem parkouru ve finálových Hořovicích je Zdeněk Krpela, jak vám se líbí jeho parkoury? Tak parkoury jsou určitě náročné, dobře odhád, protože je tady velká konkurence, takže myslím, že dneska postavil úplně perfektní parkour na finále Czech Junior Cupu. Hořovická arena má svá specifika, především ten sklon arény, jak na to je potřeba myslet? Tak samozřejmě na to potřeba myslet třeba v dvojskocích nebo v dištancích, ale jsem tady už po několikáté, takže jsem si na to zvykla. Díky. Děkuju.